Good night, Kouny, pyžamová party. Nechcete přijít na moji pyžamovou party? Jasně! Pyžamová party? Já chci! Budu tam! Nezmeškala bych to ani za nic. Tak jdu. Super. Vemte si nejlepší pyžamo. Já si vezmu své nejoblíbenější. Tak jdem. Počkej, Lali, zavěs prosím girlandy. Lenny, a ty připrav fotokoutek, dobře? Lulu, ty uděláš pro všechny korály jako přivítací dáreček. Cutie, ty máš na starost dortíky, jakmile doděláš kontrolu měkkosti polštářů na polštářovou válku. Myslím, že dobrý. Mezitím jdu hledat Sašu, jestli nechce na party přijít taky. Sašo? Jsi zvaná na mou pyžamovou party. Obleču si to nejlepší. No, já musím namalovat celý dům. Jestli brzy skončím, tak přijdu. Skvělý, tak zatím. Ne, neprocházej pod žebříkem, přináší to neštěstí. Nic takového přeci neexistuje. A vidíš, nic se nestalo. A znovu. Takže žádné neštěstí. No, doufám, že oslava neskončí nezdarem. No, jasně. To, že jsem jenom prošla pod žebříkem mojí party, určitě nezničí. Wow, to je cool. Je to tak krásné. Ach ne, to je katastrofa. No nic, mám čas to spravit, než všichni přijdou. Překvapení! Přišli jsme o trochu dřív. Nemohli jsme se dočkat. Můžeme vidět to tvoje pyžamo? Teď? Jdu si ho nandat. Budete koukat. Mimina! Wow. A teď ještě překvapení. Začneme s fotokoutkem. Udělej pořádnou. To je neštěstí. Connie, vypadáš trochu zvláštně. Ne, neštěstí. Co dál? Krabice s překvapením. Jak krásné náhrdelníky. A samolepky. To se mi líbí. Ty jsou jako mají fantazii. Zbývá jen jedna. Rozdělíme se? Nevadí. Mohu udělat další. Ukaž ruce. Wow. Pojďme tančit. Neštěstí. To není neštěstí. Žebřík, neštěstí. Saša, co se stalo? Nic, to jsou blbosti. Tak teď hru za strašné povídky. A to Mimčo otevřelo dveře a dětská lahvička byla prázdná. Ne! Connie, to je fakt neštěstí. Dobře, je to neštěstí. Prošla jsem pod žebříkem a Saša mi řekla, že budu mít neštěstí a že bude špatná party. Ale já jsem jí neposlechla a teď se všechno kazí. Hej, já vím, jak se zbavit neštěstí. Musíš skákat na jedné noze pozadu a přitom říkat neštěstí, odejdi hned. To je ono, jdeme za Sašou. Je ten žebřík uvnitř domu? Buď potichu. Doufám, že to půjde. Neštěstí, odejdi hned. Neštěstí, odejdi hned. Co se děje? Promiň, Sašo, měla jsi pravdu s tím žebříkem. Teď mám neštěstí. Neštěstí? To byl jen vtip, prosím tě. Podívej, nic se nestalo. Máme prostě jen dobré a špatné dny. Hej, to je hezký pyžamo. Chtěla jsem ho být na party, ale všechno se zkazilo. Ale já si to strašně užila. Já taky. To byla nejlepší pyžamová party všech dob. A první měla všechno. Povídky, samolepky, tanec, smích. A krásné náhrdelníky. Tomu se říká štěstí, Connie. Magic Tears! To je ale pyžamová party.